Dobrý den, tady je Jitka Pourová, lektorka češtiny pro cizince a mám pro vás dneska odpověď na další frekventovanou otázku. Často mi říkáte nebo píšete. Nechci psát česky, nepotřebuju to. Potřebuju jenom mluvit. Proč musím v lekci taky psát? Proč to lektor chce? V každém cizím jazyku se učíme čtyři dovednosti. Číst a rozumět textu, poslouchat a rozumět audiu, říkat, co potřebujeme, a taky napsat, co potřebujeme. V naší hlavě všechny čtyři dovednosti fungují dohromady. Ukážu vám to na slovu nádraží. Umím přečíst slovo nádraží a vím, co znamená. A taky vidím dvě čárky a jeden háček. Vím, že čárka znamená, že A a I vyslovím dlouze. Vím, že háček znamená, že Z vyslovím měkce. Ž. Když říkám slovo nádraží, říkám ho správně. Moje hlava vidí a slyší písmena, čárky a háček. Rozumím, když někdo říká slovo nádraží. V hlavě ho vidím a slyším správně. A taky umím napsat slovo nádraží. Vím, že A a I napíšu s čárkou a Z napíšu s háčkem. Jinak slovo neexistuje, nemá smysl. V naší hlavě všechno funguje dohromady. Náš mozek fixuje grafickou formu slova, výslovnost slova a jeho zvuk. Když ignorujeme jednu dovednost, například psaní, naše znalost jazyka nikdy nebude kompletní. A vy studujete češtinu, protože ji chcete používat dobře. Nemusíte být na úrovni B2 nebo C1. Umět češtinu dobře můžete taky na úrovni A1. Umět česky dobře znamená rozumět informaci, když někdo mluví, přečíst správně informaci, říct správně informaci a taky napsat správně informaci. Moje rada. Prosím, neignorujte žádnou dovednost a neignorujte taky psaní. Jestli reálně v životě píšete málo, to je v pořádku, ale když studujete, pište. Řekněte lektorovi, že chcete a potřebujete taky psát. Existuje hodně krátkých cvičení a úkolů, nebojte se, stačí pár minut v každé lekci. Váš lektor vám rád taková cvičení připraví. Nebo si můžete vzít elektronická cvičení na mém webu a trénovat sami. Přeju vám hodně úspěchů, nejenom v psaní.